Praze rozhodl v hlavním výšším útonanem dne 5.3.2013 v Senátu složeném předsedy Senátu magistra Tomáše Kubovce a přísedících Petra Smutného a Ilony Palešové takto. Obžalovaný David Randall Blythe, narozen 21.2.1971 ve Fort Meade, Marylandu, občan USA, trvalbytem USA, Virginia, Richmond, South Meadow Street, 1314, zpěvá. Zprošťuje obžaloby Městského státního zastupitelství v Praze ze dne 30.11.2012, kterou mu bylo kladeno za vinu, že dne 24.5.2010 v době mezi 21.30 až 22.45 v klubu Abaton v ulici na Košince v Praze 8 v průběhu koncertu skupiny Lenku Krán, tím, že zpívá